Tak, posloucháme všichni. Čas 16:45. Je vyhlášený cvičný poplach mejdlo. Teď! Tak pojďte. Radista. Co mám zavolat? Myslíte, že už tam jsou? 16:45. Asi to se mě někteří. Honí to tam. Mám říct? Ticho, tady jsme na velitelském místě. Tady jenom posloucháme, jo? Kde se nám bude hlásit, jo? Tady kuchyň, slyšel jsem pozorovatelnu a orlí hnízdo. Neslyšel jsem můstek a neslyšel jsem 2 věže. Super, děkuji vám všem. Bojový poplach cvičnej skončil za 3 minuty 15 vteřin. Pojďte všichni zpátky, ale do jídelny teďka už, jo? Děkuju, konec. Máme tam Spadám, hej, teď spadnu. Jo, ale hlavně mě nedá radši, nebo spadnu. Tino. No. Jistěte ty prcky, ne? Máme to kafe do toho. Strážní města, hlaste pohyb černých kolem celého území. Tady byl pohyb jedině tady u nás mezi 2 běžma pozorovatelnou. Prosím vás pěkně, všechny stanoviště, jestli kolem vás není žádný pohyb, okamžitě na hlavní stanoviště u nás do jídelny. Všichni co nejdřív do jídelny. Adriánová skupinka drží stráž kolem hranice. Všichni hned do jídelny. Konec. Je to jasné. Ať to stihnete si odřídit. Licinko, Jedu.
Nechte nás projít! Nepřehodný terén! Petře Jakube, nepřehodný terén! Vemte perly do ruky, udělejte řadu a vtlačte je sem do louky! Požádám pána, aby vás ušetřili, jestli nás necháte projít! Pojď, pane, pojď! Opři se o mě! Běžte! Tady jsou další! Běžte! Běžte! Jakube, nebezpečný terén! Dovejte to si dál! Běž! Štěpánko! Pojďte se za ruce! Spojte kruh! Haničko, pojď sem, Hani. Jste v pasti! Jste v pasti! Odsaď už není cesta pryč! Jak jste se sem dostali, kam jste šli? Odpovídejte! Odpovídejte! Jdeme z těžkého boje. Kde je temný pán? Můj pán je zraněn. Je zde. A jestli nás nenecháte projít, přijde vás nemilosrdná pomsta. Kam jsi šel? Odkud jsi šel a kam jsi šel? Vyspekte mému pánovi, který má sílu nás dovadat. Jemný pán našeho to, co tak usilovně hledá. Vaše dny jsou sečné. Co to bylo? Co říkal temný pán? Mluv, nebo zvednem ruku a perlou! Velím bílýmu vojsku, pozvedněme perlu se slovem lej! Pojďme zpátky. Tady je to už teďka jsme mimo území. Pojďme co nejrychleji, že jsme zpátky.